Tak, už nám najíždí další auta. Jestli se nepletu, dokonce snad první trojka, úplně poslední generace, bude v další rozjížďce. Tak uvidíme, co tam má za motor, jak mu to pojede. Ale teďka už E46 kombi versus E39 kombi. Dvě nafty proti sobě, to budou 2-3 litry pravděpodobně. 39 se nevzdává, ale přes svoji větší váhu to hrne. A? Ne. Nepodařilo se porazit lehčího brášku. Takže tady máme novou troječku, koukněte si na ty ladné linie. A schválně, jak dopadne na našem sprintu oproti 36. Tak přímé porovnání bohužel nemáme, protože lehce zaspal start, ale to je pochopitelné, že tady byl poprvé, nevšiml si tak rychle. Každopádně čas mít budeme, takže uvidíme, jak to dopadne. 14.90 versus 15.92, tam bude nějaká z těch slabších motorizací. Každopádně myslím, že auto je to hezké, koukat se na něj dá. Tak, troječka proti pětce. Trojka v X-drive, takže to nevypadá na moc velké emoce, ale odpíchne to pěkně. Naopak pětka, ta tomu dává doplnek, drží to a vyhraje. Ale teda o malý kousíček. To opravdu s tou čtyřkolkou to pěkně dohrál. Tak, teďka tady máme 39 oproti 46. 39 dokonce nějaká slečna tam je. Tak uvidíme, jak se jí bude dařit. No čuchám a není to člověčina. Spíš je to nějaká spálenina. Doufám, že to nebude znamenat nějaký velký problém. Tak, teďka nám tam najíždí speciál z Chotětova. Tady nám dělá bordel tady v registracích, protože určitě nemá číslo. Takže si vymyslíme číslo tak něco typu 3001. A závodník v autě si ho bude muset pamatovat. A jestli se ho pamatovat nebude, tak má smůlu. Tak uvidíme, jak tento odlehčený speciál pojede. Oproti 46. Ono občas možná zavřené dveře mohou být výhodou aerodynamickou. Nevím, jestli to u tohoto vozu je možné, či není, protože vím, že je tam odlehčeno opravdu všechno, tak možná už tam nemá ani zámky. Tady nějaké foukátko takové. Mirda už tam zahřívá pneumatiky. To je přesně to, co potřebuje. To potřebuje, protože bez zahřátých pneumatik nedokáže přenést ten svůj obrovský výkon. A možná on se pokusí atakovat náš nejrychlejší čas. Má na to motor. Ale co ty pneumatiky? Teďka každopádně je nažhavil docela pěkně. Trošku vás tam pošimral v nose, evidentně některé. A budeme se koukat, jestli se Mirdovi v této rozjížďce podaří se dostat pod 12 sekund a možná atakovat. Tak hádám, že v této rozjížďce to určitě nebude, protože dvojka se nepodařila úplně nalézt. A já se obávám, že na letišti opět budou muset vyhlásit stav nemožnosti přistání, protože já nevidím tak přikání na dva kroky přes ten naftový opar. Tak a jak dopadne tento cabrio sprint versus coupé? Matez pěkně na výletníka. Hezky stylově. Všimněte si závodních červených kol. A zaklekává mu třícat, co to jde.
Ale v té 46 se bude něco malinko silnějšího, se obávám. Opravdu. Takže, Empower versus 92. Uvidíme. Opravdu zkrotit ty všechny koně pod kapotou není vždycky úplně jednoduché a je potřeba to natrénovat pořádně. Takže ani když máte M5-ku, tak prostě bez tréninku to nejde. Tady máme nějakou doregistraci ještě. Dokonce dvě doregistrace. Tak to si uschováme, abychom vás potom mohli zapsat. Tak se ukažte, co v těch 46 máte. No, brikety, nějaký benzínek s troškou volíčku. No jo, ale jede to dobře. 14.44, pěkný čas. Všímáme si, že dráha nám začíná vysychat. Takže pro všechny zadohraby to bude opět zase lepší a lepší. Pěkně nám to svítí, snad nám to vydrží, hlavně na spanilku. No. Já si půjdu koupit kombíka nějakýho. No, Cabrio. Já už vlastně ani nevím, co je lepší dneska. Tak možná koupím kombíka a odříznu mu střechu. To by mohlo fungovat. Tady máme solo jízdu, ale velice rychlou solo jízdu. A tenhle souboj už jsme tady měli možnost vidět. Opět čtyřkolka nafta versus M3 sedan. Zatím vyhrává čtyřkolková 46. No uznejte, ten odšouch je parádní prostě. To bude opět čas pod 14 určitě. Krásně pod 13, dokonce pod 13. To je moc pěkné. Ta M3 versus 540, tohle jsme tady taky viděli. Tak uvidíme, co kluci, jestli tentokrát dospějí k jinému výsledku, nebo stejnému. A zase ten zvuk té 46 M3, ten nádhera. Tam je to jasný. V tomhle případě, byť většinou osmiválcům fandím, tak v tomhle případě ten krásný atmosférický šestiválec s tím zvukem, tady ještě evidentně podpořeným nějakým výfukovým systémem, to je nádhera. Tady teďka slyším krásné hlášky, radosti, výsledků sprintů, to je paráda. Tak to má být. Proto tady jsme, aby jsme si to užili. Tak head to head. 3-2-3i versus X5, minimálně 4-4 určitě. Aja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 j